Dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás u společného vysílání Studia Beta a Studio Berlín a vítám tady na dálku po Skypeu Zdeňka Chytru. Zdeňku, vítej a přeji ti dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre. Zdravím k tobě do studia a samozřejmě srdečně zdravím i naše posluchače. Já bych se chtěl zmínit o tématu dnešního povídání. Protože je všeobecně známo a letitou praxí je to v podstatě ověřeno, tak to, co se děje v Německu, mám teď na mysli politické nějaké záležitosti, tak se většinou během půl roku až roku objeví i v České republice. Hovoří to o jednom. Jsme pouhou a pouhou kolonií Bruselu a protože Brusel je řízen především Německem, takže jsme kolonií Německa. A právě proto jsou pro nás tak důležité události, které se v Německu dějí. A o nich ví samozřejmě nejvíc Zdeněk Chytra, který tam žije. A takže my začneme, Zdeňku, asi nejdříve tím nejdůležitějším, co se stalo. My máme týden do voleb, Němci mají týden po volbách. Takže jak to tam dopadlo a řekl bych, že se tam děly nějaké podivnosti, které my tady přesně nevíme. Ano. Tak děkuji ti za slovo. My se k těm podivnostem dostaneme, ale nejdřív teda připomenu, jak ty volby dopadly a jenom zdůrazním, že prozatím, jak ty volby dopadly, protože věci se můžou ještě změnit. Tak spolkový volby do německého Bundestagu, teda do toho německého parlamentu, vyhrála německá SPD, což jsou sociální demokraté. Ti získali 25,7% hlasů a Merklový unie CDU-CSU, která byla na druhém místě, tak skončila se 24,1%. No, za nima jsou Die Grünen, zelení, tedy na třetím místě, a ty získali 14,8%. Za nimi následují FDP, to jsou svobodní demokraté, s 11,5%, a AfD se tentokrát oproti minulým volbám ocitlo na páté příčce, a to s 10,3%. Pak je tu strana Die Linke. To je levice. Já bych ji mohl přirovnat možná částečně nebo nejblíže k naší KSČM, i když němečtí Die Linke, ty jsou teda opravdu ještě víc, řekněme, průraznější. Ty získali 4,9% hlasů. Oni teda minuli tu 5% hranici. Přesto se do Bundestagu dostali, protože získali 3 volební obvody takzvaně přímo, tak u nich platí takzvaná klauzule základního mandátu. Což znamená, že tedy levice se přesouvá do Bundestagu s plným počtem svých 39 členů, na které má vlastně nárok podle výsledku druhého hlasování. No a ještě se tam dostal jeden poslanec ze strany Südschleswigsche Wählerverband, SSV, což je strana národnostních menšin Dánů a Frýšanů. Takže to jenom tak pro zajímavost. Zajímavý je, že co se týče sestavování nové vlády, tak samozřejmě probíhají teďkon ty mezistranické jednání, ale je jasný, že to sestavení bude hodně složitý. Protože vlastně doteďka vládla GroKo, takzvaná Große Koalition, Velká koalice, to byly právě SPD, sociální demokraté a Merklový CDU-CSU. Zdeňku, já bych tě teď přerušil, jestli dovolíš na chvilku. Určitě. Protože bych se rád, aby si se vrátil
k tomu D-Linke, k té straně té levice, ano. Protože to mě dost zarazilo. Jak je to možné, jak mají vůbec v Německu ustanovený volební systém, když já jsem byl přesvědčen, že tam podobně jako u nás mají 5% hranici při vstupu do tedy parlamentu, do Bundestagu v Německu, a oni nedostali celostátně 5% a přesto se tam objevili. Jak je to možné? Protože tady právě platí ta takzvaná klauzule základního mandátu. Oni tím, že získali napřímo vlastně 3 volební obvody, tak se na ně tato klauzule vztahuje. Oni jako vyhráli, jo? Oni tam vyhráli v těch třech volebních obvodech. Oni tam vyhráli. Tak, to je důležité říct. A proto oni mají prostě podle toho volebního práva nárok na to být v tom Bundestagu. Já přesně ty detaily neznám, protože tím, že ty volby jsou tady zemský, jsou tady celospolkový, je to mezi sebou propojený, je to hodně složitý. Tak já jsem se tím nějak moc detailně úplně nezabýval, ale každopádně tenhle ten, můžeme říct, precedens, tak ten existuje, je právně ukotven a oni na ty místa v tom Bundestagu prostě mají nárok. Ano, díky za vysvětlenou. Tak a pokračuj. Tak a samozřejmě, co se týče právě toho sestavování, to asi zajímá voliče hodně, tak pokud by měly tedy vládnout opět jenom dvě velké strany, tak by to bylo možné tak, jak to vlastně bylo doposud, SPD, sociální demokraté, s CDU-CSU, ale do toho už se nikomu nechce, protože Němci ukázali, že chtějí vlastně změnu, a pokud by tato novostará koalice vznikla, tak by těmhle těm stranám hrozilo minimálně odliv voličů. A ještě je zajímavý demograficky, je velice zajímavý, že právě voliči SPD i voliči CDU-CSU, tak vlastně drtivou většinu z jejich voličů tvoří lidé starší 60 let. Což znamená, oni obě dvě tyhle ty strany samozřejmě ztratili, protože posílilo FDP, Greenen, posílili další strany, ještě nějaký menší strany, které se sice nedostali do Bundestagu, tak taky, ale dostali spoustu hlasů. A tam je vidět, že vlastně tím, jak vlastně budou plynout roky, tak tyhle ty, řekněme, tradiční strany budou z největší pravděpodobností zanikat. Protože střední vrstvy a mladí lidé zejména prostě už volí ty progresivistické, bohužel levicově progresivistické strany, jako jsou právě třeba Die Grünen. Takže tady vlastně ty u té CDU-CSU můžeme říct, že konzervativní, když se taky stočila úplně do liberalismu, ale tak měla tedy i poslance, kteří byli i konzervativní a hájili nějakým způsobem ty konzervativní názory, tak prostě tyhle ty strany budou vymírat. Jako obvykle ti budu dávat otázky, které se k tomu tématu týkají vždycky, abychom na něj potom nezapomněli. Ano. Taky jsem přečetl si, že CDU-CSU dosáhla percentuálně nejhoršího výsledku od roku 1948. Je to tak? Ano. A za druhé, dávají to za vinu
ty politologové, aspoň ty, které jsem četl z Německa, právě Angele Merkelové a její široce rozkročené politice. Že ona tu politiku za celých 16 let roztáhla do strašné šíře, co se týče programu a směřování německého státu, takže se tam objevovaly excesy. A nebude to mít tento fakt vliv na sestavování vlády, ono to ještě bude veselý. Mm-hmm. Tak samozřejmě, že bude, protože, jak jsi správně řekl, tak ta politika CDU-CSU je tím pádem i dost pro hodně, řekněme, jejich bývalých voličů a pro lidi všeobecně dost nejasná. Mm-hmm. Protože dneska už nikdo vlastně neví, co CDU-CSU obhajuje. A konzervatismus se vytratil. Konzervatismus se v té straně hodně potlačil. Jak jsem říkal, oni tam mají i, řekněme, ty konzervativní poslance, nebo měli, kteří to brzdili, ale prostě pro většinu lidí je to už neakceptovatelný. A hlavně, co se týče Merkelový, tak ty, nebo nejenom Merkelový, ale kvůli ní a jejím postupům v té koronavirové pandemii, vlastně k těm podvodům, který tady praskly, kdy ona nechala zavádět vlastně s její vládou ty úplně zbytečný lockdowny podobné restrikce, tak to také CDU-CSU hodně poškodilo a v podstatě jim to, jak se říká, zlomilo vás. Jasný, ano. Tak. Já jenom ještě k tomu, jak jsem nakousnul to téma, to sestavování vlády, tak pravděpodobnost, že by SPD a Unie CDU-CSU opět utvořili vládu, je dost nízká. Spíše tady bude vlastně od vůbec poprvé od 50. let existovat, můžeme říct, trojramená koalice, kdy tady mezi sebou tedy jednají samozřejmě SPD, Die Grünen a FDP, stejně tak jako CDU-CSU, Die Grünen a FDP, no a nějaké jednání probíhají samozřejmě i mezi samotnou SPD a CDU-CSU. Teď řeknu něco, co není bohužel zrovna dvakrát optimistický, ale vypadá to tak, že pravděpodobně tady bude vládnout koalice SPD, tedy sociálních demokratů, zelených a FDP. Což znamená to, že německá vláda bude úplně, ale úplně doleva, a to právě ještě zrychlí to tempo toho progresivismu, tak jak jsme se o něm bavili právě v případě zejména potom strany zelených. Ještě Tak ještě je to FDP, si říká, jsou to liberální demokraty. Čím se liší liberální FDP, tedy od SPD, sociálních demokratů Německa? Čem se liší? Proč ty lidi dostali do parlamentu tuto stranu, když tam už sociální demokracii měli? Mají nějaké programové a názorové rozdíly, že je poměrně dost lidí volilo? Ona, ta FDP, se tváří také jako řekněme konzervativní, ale oni vůbec konzervativní nejsou. Oni samozřejmě taky přitakávají, nebo oni taky jsou vlastně příznivci těch různých neomarxistických plánů. Tam se akorát oni lišejí hlavně v ekonomických otázkách. To je ten hlavní rozdíl. A tím se odlišují zejména i od Die Grünen.
Tak a vlastně to je teďkon mediální téma, zejména tedy to srovnávání FDP a těch zelených, protože samozřejmě média nebo v médiích se spekuluje o tom, na čem oni se budou vlastně být schopní dohodnout a jestli se vůbec budou být schopní dohodnout. Nicméně vypadá to, že se dohodnou, protože ty ambice dostat se do vlády mají vlastně obě dvě tyhle ty strany. A nikdo moc nepočítá s tím, že by se nedohodli, i když, jak říkám, ty jejich ekonomické postupy a modely jsou v podstatě úplně, se dá říct, opačný. Další věc, která mě zajímala, my jsme se tady posledně před nějakým časem, před půl rokem, když jsme měli takový podobný pořad, bavili o tom, jak raketově vylítly preference právě Die Grünen zelených, tam to se ukazovalo okolo 30% dokonce, a až nás z toho jímala hrůza, takže nakonec se ukázalo, že to bylo stejně, jako to je tady, ty preference cinknuté, zmanipulované, to je jedna otázka. A druhá otázka, pro boha, proč dostali ty zelení tolik procent, si říkal, přeštěno okolo 14%, ano. Když oni přeci prosazují tvrdý Green Deal a zničení nejenom ekonomiky, ale i normálního života německých občanů, protože elektrika nebude, počítá se, že budou blackouty, počítá se, že se bude i přes existenci Nord Streamu, že se bude vypínat plyn a takovýhle věci. A přesto dostali tolika procent. Jak je to možné? To ty Němci opravdu se chtějí vrátit kloučím a teď už ani dřevem nebudou smět topit? Tak já na tohleto odpovím velice rád. V těch průzkumech, kdy byli zelení úplně na tom vrcholu, tak měli 28%. No právě 28%. Jo, předpokládaných. A samozřejmě média, protože to pro ně bylo zajímavý téma, tak se začali do zelených dost šťourat. A nejenom média, ale i různý, řekněme, i aktivistický, politický spolky a organizace a začali vytahovat na světlo vlastně ty jejich, protože oni mluvili vždycky jenom tak jako povrchově. Jo? Jenom to, co se lidem líbí a zejména těm mladým lidem, protože je volejí hlavně mladí lidé. A v podstatě vyšlo najevo, že tyhle ty jejich plány by Němce nebo Němcům sáhli hodně hluboko do peněženek. Ale hodně hluboko. A proto v podstatě, když se tohleto začalo mediálně propírat, tak začali hodně ztrácet. Protože Die Welt na to odpověděl svým článkem velice pěkně. Ten totiž napsal, že Němci chtějí zelenou a ekologickou Evropu, ale nechtějí za ní zaplatit ani cent. A to je přesně ta mentalita zejména Němců, kteří jdou a klidně demonstrovat tady za klima a já nevím za jaký věci, ale pokud za to mají sami zaplatit, tak se cuknou a stáhnou. A to je právě ta, řekněme, německá novodobá mentalita, která ty zelený stála vlastně, nebo jim stáhla ty preference. To znamená, když to převedeme do normální řeči lidské, nikoli politologické, tak Němci jsou progresivističtí, ale jsou zvyklí, že to za ně vždycky zaplatí někdo jiný
A jakmile se jim šáhne na jejich peněženku, tak se jim to nelíbí. Ale to, že by to za ně platili třeba ostatní členské státy Evropské unie, to by bylo v pořádku. Je to tak? Tak, přesně tak. Jo? Hlavně, aby je to nic finančně nestálo tak, jak to říkáš. Zajímavá ještě byla účast, volební účast, protože ta byla hodně vysoká. Ona je vždycky v Německu vysoká, díky tomu, že tady mají i ty Briefwahlen, že můžou volit vlastně pomocí těch, jakože můžou poštou. Ano, korespondenčně. Takže ta byla mezi 76 až 77%. To je hodně. Jo, to je hodně. Takže ta volební účast byla opravdu vysoká. Teď by mě zajímalo, Zdenku, tady se o kancléře, už jsem to zmínil krátce, byl bych rád, kdyby si to trochu rozvedl. Mm-hmm. Jsou tam dva kandidáti, ani jeden nechce uznat, že by ten kandidát byl druhý, samozřejmě je to šéf, nový šéf CDU, CSU, té Unie a SPD, jeden se jmenuje Scholz a ten druhý Laschet. Ale já jsem si přečetl takový kurikulum víte obou z nich a oni tam psali přímo z Německu, že ani jeden z nich není žádný lumen. Že ani jeden z nich nedosáhne pravděpodobně takové popularity, jako dosahovala zpočátku Angela Merkel. To ne, ale mezi Laschetem a Scholzem je obrovský rozdíl. A ten je, že Laschet je v podstatě, teď to přirovnám, leklá ryba. On se moc neumí vyjadřovat, působí spíš tak jako ustrašeně, ustaraně, kdežto ten Scholz, tak ten má přece jenom takový, řekněme, příjemný, jasný, důrazný vystupování, který z něho dělá osobnost. A vlastně Já když to stáhnu k těm volbám, tak proč SPD, sociální demokraté, ty volby vyhrály? Je to úplně jednoduchý. Protože celou tu volební kampaň postavili na jednom tématu. A tím tématem byla sociální spravedlnost. A oni vlastně z toho tématu nikam neuhýbali. Oni neprobírali Green Deal, zelenou politiku, finance, migraci, no migraci do té se vůbec nikomu tady moc nechtělo. Takže oni se drželi tohodle toho. A tímto tématem, oni oslovili právě spoustu těch starších lidí, kteří mají čím dál tím více hlouběji do peněženek a ti přešli z toho CDU-CSU a dali hlas tedy tý SPD. A samozřejmě v tom sehrál svoji roli i ten Scholz, protože vystupoval suverénně a ten jeho projev byl oproti Laschetovi prostě úplně nebo dramaticky výraznější. To znamená, že ta sociální spravedlnost ta zřejmě cílila na ty, jak jsi říkal, na ty chudší Němce, kteří jsou teda ta starší generace, většinou ty důchodci a tak dále. Ano, ano. A v čem to spočívalo, ta sociální spravedlnost? V čem tak, jako ty hlavní hesla byly? Tak tam to spočívalo například, i když těch důchodců se to zrovna netýká, ale jedno z jejich hesel bylo, že se zastropí nebo se zvýší minimální mzda na 12 euro, že se budou zastropovat nájemný a
to byly takové asi dvě nejvýraznější hesla. Ono jich bylo víc, ale já si teď na další si nevybavím. Co ty ostatní strany? Já se tam padaly taky jména různých podivných vůdkyň takových stran. My víme o tom, že původně Merkelová tam dali místo sebe dala tu Anne, nebo jak se jmenovala, ona má strašně složitý jméno, složený. Annegret Kramp-Karrenbauer. No právě, to je strašný jméno na zapamatování. A ta se tedy vytratila, protože ono to na ní něco prasklo a v podstatě se ukázalo, že je nevolitelná, takže ji radši vyměnili za toho Lašeta. Mm-hmm. Ano, je to přesně tak. A hlavně ona se dost pohádala s Merkelovou ve více věcech, ale pohádala se mimo jiné s Merkelovou i kvůli migraci, protože Kramp-Karrenbauerová, ona vlastně začala mít takovou tu rétoriku, jako měla CDU CSU v 90. letech a jako dost tvrdě začala hájit teda, že jako migraci opravdu ne a zastavit, což teda se Merkelový nelíbilo. Takže to byl jeden z jejich sporů. Tak a teďka ty jsi se tam zmínil, ještě musíme, když už mluvíme o těch stranách, tak mě nemile překvapilo, že jediná protimigrační strana, která upozorňuje na to nebezpečí, a v Německu je to opravdu velmi, velmi aktuální, zase jsem četl, že se tam dělí nějaké nepřístojnosti ohledně těch migrantů, tak AfD sice vyhrála v Sasku, tam v podstatě nevyhrála, byla druhá za CSU, ale uspěla tam, kdežto oproti minulým volbám ona v podstatě zeslábla a ztratila ty pozice. Ona byla třetí nejsilnější stranou, dneska spadla na páté místo. Ano. Jak vidíš, kde vidíš příčinu a kde vidíš ten v podstatě ten důvod, proč přestala být tak oblíbená, když je naprosto jasné, že byly po celou dobu svého působení v Bundestagu cílem nevybíravých útoků tisku, stejně tak, jako u nás je to SPD a prezident Miloš Zeman. Mm-hmm. Tak ten jeden důvod si vlastně teď řekl, to jsou ty neustálí mediální tlaky, které jsou na AfD vyvíjeny, ale bohužel tady si za to může částečně i AfD sama. Protože minimálně v posledních dvou měsících před volbami udělala AfD obrovskou, nebo řekněme představitelé AfD, obrovskou chybu. Oni se začali mezi sebou přijít a hádat v médiích a i před televizními obrazovkami. A to byl jeden z hlavních důvodů, proč spousta lidí se na ně naštvalo a AfD v podstatě nevolilo a šlo volit. A teď to je zajímavý, oni šli volit SPD, sociální demokraty. Je to velice zajímavý, ale opravdu ten největší odliv byl tam. Já tady můžu například připomenout, protože ty hádky, oni se z toho neponaučili a hned po volbách v těch mediálních přestřelkách mezi sebou pokračovali. Například Alice Weidel a Chrupala, tak ty se veřejně hádají nebo pohádali s líderem strany Meutnem a to o vyhodnocení vlastně toho volebního výsledku. Protože Meuthen ten vlastně ten výsledek těch voleb, tak jak dopadla AfD, tak kritizoval veřejně. Což je pravda. Což je pravda, ale Weidlovi a Chrupalovi se tohleto nelíbilo a Weidlová dokonce prohlásila, že nedovolí, aby někdo ten výsledek voleb kritizoval. A když tohleto vidějí samozřejmě voliči v televizi, v přímém přenosu,
tak je jasný, že je to od té, že je to od té strany jako odláká, jo. Což teda, ale tady musím dát, za pravdu Alice Weidlový, která prohlásila, že to, co voliči opravdu upřímně nesnáší, tak to, když se právě tahají ty vnitrostranické záležitosti na veřejnost. A je pravdou, že Jörg Meuthen, protože AfD je rozdělená do několika křídel, který tak, sebou ano. vevnitř, ne, uvnitř té strany bojují vlastně o ty vrcholové pozice. Jo? A boj o koryto, to samozřejmě. Ano. A samozřejmě Jörg Meuthen je člověk, který vede tu, řekněme, vnitrostranickou politiku takovým směrem spíš jako CDU-CSU. On hodně ustupuje, on koketuje i s tím, že by jako se AfD stala součástí toho systému, jo? Myslím jako programově, ne jako fakticky, protože to jim nikdo nedovolí, ale jako programově. A to se samozřejmě nelíbí jiným, protože ty řeknou, ne, prostě situace je taková, my to máme takhle nastavený a tohle to prostě chceme změnit bez diskuze. Jo, takže on ten Meuthen tam dělá docela dost, můžu říct, i zle už dlouhou dobu. Ale tím, že tyhle vůdčí představitele AfD jsou voleni samozřejmě z těch jejich zemských a krajských základen a to, tak ono nemůže člověk se jich, jak se říká, jen tak lehce zbavit. Jo? To prostě nejde. Takže proto tady vznikají takovýhle třinice a tahanice, no a jak jsem říkal, bohužel tyhle ty přestřelky mediální, ty hodně ovlivnily právě výsledky těch voleb. A ještě jenom doplním, oni AfD ale byla na druhou stranu úspěšná nejenom v tom Sasku, ale byla velice úspěšná právě i v Durynsku. A to jsou vlastně dvě spolkové země, které jsou, řekněme, modrý. Jo? A média spekulovali o tom, proč tomu tak bylo. Tam tomu hodně napomohla ta rétorika, nebo ta rétorika, ten politický směr na tu koronapandemii, protože samozřejmě v Sasku a i Durynsku jsou většinou lidé, kteří za prvý je tam malá proočkovanost a za druhý je tam velký odpor proti očkování. On to Die Welt taky srovnával podle tady toho kritéria, ale to fungovalo jenom takhle lokálně na východě. Na tom západě naopak ztratili. Problém je ten, a to je právě ten druhý důvod, proč ta AfD ztratila. Problém je v tom, že AfD si nedokázala politicky ani mediálně vlastně obhájit tu svoji pandemickou nebo koronavirovou politiku. Jo, oni samozřejmě se stavěli proti tomu, můžeme říct, podobně jako česká SPD, ale nedokázali si to hlavně na tom západě právě že dostatečně obhájit. Proto jim tam přešli voliči k jiným stranám. Oni taky psali v německých novinách, aspoň co já jsem četl, a musím podotknout, že jsem to nestudoval, jenom jsem si to přečetl, že AfD uspěla v bývalým NDR a není se co divit, protože NDR, bývalé NDR, je takový rebelský, v podstatě rebelská oblast vůči bývalému nebo spolkovým zemím bývalého západního Německa, protože tam dodnes jsou velké ekonomické i sociální rozdíly,
mezi tím bývalým NDR a těmi původními zeměmi západního Německa. Tak oni to takhle tam vysvětlovali, že to SPD proto tam, teda to AfD tam proto uspělo. Tak ono se to, co se týče Saska, tak určitě Sasko je velice chudá spolková země, takže tam můžeme říct, že to takhle splatí, ale ono to neplatí úplně pro celý východní Německo. Ono se to nedá takhle srovnávat úplně, protože například v Mecklenburgsku, předním Pomořansku a Braniborsku, tak tam jednoznačně prostě na plný čáře vyhrála právě SPD, sociální demokraté. Jo, a to teda drtivě, tam byla AfD velice slabá. Ta AfD byla dominantní opravdu jenom v těchto řekněme, částech toho bývalého východního Německa, v tom Durinsku a Sasku. A v Sasku tam si vlastně dokázala upevnit vedoucí postavení díky krachu CDU. Jo. Takže, takže ono, ano, dá se to takhle částečně taky odvodit, ale neplatí to úplně. Jo? Není to úplně správný výklad. Poslední otázka, co se týče voleb, poté přejdeme na další téma, taky velmi důležité. Já jsem četl takovou prohlášení Angely Merkelové, která někde se nechala slyšet, že doufá, že do Vánoc bude mít Německá spolková republika, to znamená Německo, bude mít už sestavenou vládu, aby nemusela tradiční vánoční projev pronášet ona, ale nový kancléř. Jak to vidíš ty? Je šance, že se dohodnou do těch Vánoc, anebo to bude trvat, jako to trvalo v roce 2017 u nás až do jara? No, ono těžko říct, protože ono dneska už, nebo už ještě není vůbec jasné, jak ten konečný, nebo to složení, konečné složení Bundestagu bude vypadat. Protože tady se událo něco tak, v rámci těch voleb, co těmi kartami politickými ještě může hodně zamíchat. Totiž to v Berlíně proběhly, řekněme, velice chaotické volby. Ty volby byly troje. Byly do zastupitelstev, byly do sněmovny reprezentantů, Abgeordnetenhaus, a nebo můžeme říct i Senát, a byly i do Bundestagu. A to, navíc, co se dělo, navíc, a ještě do toho, prosím pěkně, tady probíhalo v tu neděli současně s těmi trojemi volbami referendum o vyvlastňování těch velkých firm, který tu vlastnějí byty, Deutsche Wohnen a podobně. A ještě po celém Berlíně probíhaly maratony. Yeah. Takže Berlín byl úplně postavený na hlavu. Yeah. A já to trošičku, jestli teda máme na to čas. Máme. Protože to je velice důležitý. Ano. V Berlíně Berlín si teda volil svůj vlastní nový parlament. Byly volby i do těch zastupitelstev a byly volby do toho Bundestagu. No a tady zvítězila podle těch výsledků SPD opět, sociální demokraté, a druzí byli zelení. To je takovej folklor, který se tady v podstatě opakuje už několik let. Ale tady se stalo to, že při těch volbách došlo v těch volebních místnostech k obrovským chaosům. Za prvé, nebyly volební lístky, byl jich nedostatek. Za druhé, když ty volební lístky měli kurýři do těch volebních místností dopravit, tak je dopravili právě kvůli tomu maratonu až dost pozdě. Takže některé ty volební místnosti museli třeba na hodinu zavřít. A nebo je dopravili, ale dopravili je do špatných místností volebních. Takže se stalo to, že v podstatě ty lístky byly prohozeny.
a byly, ne, a byly vlastně jako neplatné. Jasný, jasný. Za další, a to je obrovská, obrovská výstraha pro Českou republiku. Tady totiž to mohli, můžou volit do zastupitelstev už i lidi od 16 let, ve věku od 16 let. A tím, ano, a tím, že byl tenhle ten šílený chaos, tak v některých těch volebních místnostech ti komisaři, kteří tam seděli, tak oni ani nekontrolovali občanky a dávali i lístky vlastně třeba do toho Abgeordnetenhaus anebo Bundestagu i těmhle těm 16-letým mladistvým, kteří vlastně taky hlasovali, i když právně hlasovat nesměli. Takže tam byly kolem toho úplně, úplně šílený věci. Takže pověstný německý Ordnung šel do kytek. Tohle nebyl, tohle nemělo s pověstným německým Ordnungem nic společného. Die Welt to popsal jako totální berlínský diletantismus. A ještě to srovnal, že tady jsou důležitý témata jako rovnoprávnost pohlaví a identity a podobný nesmysly, že ty se tady řešej, ale to, aby se tu pořádně zorganizovaly volby, tak to nikoho moc nezajímá. Nebudu zabíhat do detailů, každopádně teď odstoupila ta šéfka toho volebního úřadu nebo té volební komise zemský v Berlíně, tak ta nejdřív říkala, že za to nemůže, nakonec odstoupila ve středu a vypadá to, ještě o tom nebylo rozhodnuto, ale vypadá to, že se právě volby v Berlíně budou opakovat. A pokud by se opakovaly v Berlíně volby do zastupitelstev, tak by se opakovaly i do toho Abgeordnetenhaus, do té sněmovny reprezentantů a i do Bundestagu. Jenomže pokud už média spekulují o tom, že například v Lichtenbergu, to je městská část Berlína, by už právě Die Linke při tom dalším přepočítání hlasů eventuálním nedostali tu většinu, že by vlastně většinu dostala taky SPD, sociální demokraté, tím by oni přišli o ty tři přímý mandáty. A tím by vlastně těch, kolik jsem říkal, 39 poslanců Die Linke úplně vypadlo, ano, 39 členů Die Linke úplně vypadlo z Bundestagu. Takže ten Bundestag se ještě může nakrásno úplně změnit. Ano, já jsem se jenom chtěl zeptat, důvod, proč je tam tolik poslanců? No, důvod, proč je tam tolik poslanců, je úplně jednoduchý, protože čím více poslanců je, tím menší prostor se jim může dát, tím míň se kecá, teď to budu mluvit lidově, se kecá do témat a problémů, tím míň se veřejnost dozví a tím více všecko schová a ututlá na papíře. Jasně. A prosím pěkně, v Německu se plánuje to, že se do budoucna navýší počet poslanců, teď jich je 736, myslím, že se navýší až na 900, nebo přes 900, jo? To je prostě něco neuvěřitelného. Tak už se neprojedná, de facticky neprojedná skoro vůbec nic. Oni se tam, jasně, jasně, ano. Tak, přesně tak. Takže takovýmhle způsobem, jak jsem popisoval, právě proběhly ty volby v Berlíně, a uvidíme, jestli se tedy budou celkově opakovat, nebo jestli se budou opakovat jenom tam, kde došlo k těm pochybením. Jinak já jsem u těch voleb také byl, jestli můžu k tomu osobní postřeh, a protože já nemůžu volit teda do Bundestagu ani do Senátu, ale můžu volit do zastupitelstev. A můžu potvrdit, že ty fronty tam byly teda úplně šílený a skutečně tam byl chaos. Já jsem tam čekal asi tak hodinu. A můžu potvrdit i to, co napsal Die Welt, že
spousta lidí, kteří se třeba po hodině vrátili, když se některé ty místa volební uzavřely, tak, že se strašně rozčilovali a nadávali. Jo, takže, a mnozí už tam ani nepřišli. Ano. A, no, a spousta z nich tam ani potom nepřišlo, jo, protože prostě řekli, že jako proč by tam chodili. Tak, ale máme teď 4 hodinky na to, aby si pohovořil o tom referendu o vyvlastňování bytů, protože ano. Tady to okamžitě po zveřejnění, jak dopadlo to referendum, tak to hrozně moc potěšilo Piráty a dokonce se tím nechal inspirovat i pan Hamáček ze sociální demokracie české samozřejmě, i když ona už není ani sociální, ani demokracie, ani česká. Je to klientelistická strana, aspenská, probruselská, který okamžitě při veřejné debatě na televizi Prima prohlásil, že uvažujou, pokud by se dostali do sněmovny a dostali se k moci, o pokutování pražských, nebo vůbec říkal prázdných bytů, když tam mají lidi byty a mají je prázdné, že by je pokutoval mezi 3 až 5 tisíci korunami měsíčně. To znamená, tohleto rozhodnutí německých úřadů a referenda se objevilo i u nás. No a hrozně moc nahrálo Pirátům, kteří to mají v programu, že budou zvyšovat ohromně daně z nemovitostí. Tak jak se na to dívají Němci sami na tohle vyvlastňování? Asi příznivě ty Berlíňani, protože tam to referendum bylo přes 50%, takže je platné. Ano, je to přesně tak. Já jenom krátce k těm Pirátům. On pan Kopřiva napsal na Twitter takový tweet, kde to strašně vychvaloval, že bychom si z toho měli vzít příklad, z tohohle západu. Tak se na něj spustila potom šílená kritika samozřejmě, tak potom se za ten tweet nějak omlouval a vysvětloval to a zkoušel obrat se, ale je to přesně tak, jak ty říkáš, prostě Piráti jdou tímhletím směrem. Nicméně, co se týče toho referenda, tak 56,4% těch lidí právě v tu neděli, kdy byly ty volby v Berlíně, tak probíhalo i to referendum a ti se vyhlásili pro vyvlastnění bytů takových těch velkých firm, jako je Deutsche Wohnen nebo Vonovia a podobně. 39% lidí se ale vyjádřilo proti. Jo? Nicméně těch 56,4% je samozřejmě většina. U Berlína to není nic překvapivého, protože Berlín je vůbec taková bašta, řekněme, divných lidí. Hlavně tedy Berlín je taky dost chudá spolková země, ono to není jenom hlavní město, takže má i velký finanční problémy. A to, že si tady volejí sociální demokraty a mají tady velkou podporu právě zelení, tak hovoří za všechno. Nicméně v tom referendu šlo o to, že by měly být vyvlastněny byty právě těm velkým společnostem, jako je Deutsche Wohnen, Vonovia, jak jsem říkal, jedná se o více jak 3000 bytů, a ty by měly být vyvlastněny oproti náhradě. To znamená, že Berlín by je odkoupil, on by je jakože vyvlastnil, ale v podstatě by za ně zaplatil. Já než se dostanu k těm podrobnostem, tak jenom k tomu další důležitý věci. Tohleto referendum je ale, nebo výsledek referenda je ale pouze výzva novému senátu, právě k nový vládě berlínský, k vypracování vyvlastňovacího zákona a není právně závazné. Samozřejmě záleží na tom, jaká koalice bude tady v Berlíně vládnout, tak se proti tomu postaví. To ještě není jistý. Každopádně jistý je, že vítězkyně berlínských
voleb a v podstatě další nebo následující primátorka Berlína, Franciska Giffajová, tak ta oznámila, že výsledek tohoto referenda bude respektovat. A je to, a ona v podstatě i pro veřejnoprávní rádio potom prohlásila, že návrh zákona právě na to vyvlastňování musí být jako vytvořen nebo sepsaný. No, a ale pozor, teďkon si řekneme něco o tom, co se v médiích neobjevuje. Protože za prvé Berlín, jak jsem říkal, tak by musel za ty byty zaplatit. Měl by zaplatit zhruba 63 miliard euro. Jenomže problém je ten, že Berlínu 20 miliard do těch 63 miliard chybí. Což znamená, že tenhle plán toho vyvlastňování asi nijak moc nemá šanci z toho ekonomického hlediska projít. Za druhé, i když Giffajová prohlásila, že je potřeba teda vypracovat ten vyvlastňovací zákon a podobně, tak SPD, sociální demokraté jako celek, se k tomuhle tomu tématu staví taky, řekněme, spíše negativně. Jediný, kdo ho podporuje, tak jsou samozřejmě zelení. A když se vrátíme do minulosti, tak vlastně k té situaci, kdy tyhle ty velké společnosti měly možnost skoupit takový velký počet těch bytů, tak došlo v 90. letech, kdy vlastně byl Berlín ekonomicky hodně na tom špatně, když se potom spojení západního a východního Berlína. A v podstatě něco jako u nás proběhla divoká privatizace, tak tady se divoce prodávaly pod cenou, velice pod cenou státní byty. No a tyhle ty firmy potom skočily a skoupily je. A teďkon jim je chtějí opět sebrat. Důsledky, pokud by k tomu vyvlastnění došlo, tak by byly nedozírné, protože celkovou bytovou situaci v Berlíně by to nakonec ještě drasticky a dramaticky zhoršilo. Jde totiž o to, že developeři, kteří vlastně by tady v Berlíně potenciálně mohli stavět další a další byty, tak by v podstatě ty byty tady nestavěli, protože by neriskovali to, že je potom nějaká vláda vyvlastní. A problém je zejména v tom, že do Berlína vlastně se natahuje pořád čím dál tím víc lidí. Jo? Tady buď to se tu přijímají migranti, nebo sem prostě přicházejí lidé, já nevím, studenti a podobně, prostě ty počty narůstají. A v momentě, kdyby došlo k tomu vyvlastnění a zastavila by se nebo zpomalila by se ta výstavba, tak by Berlín měl o mnoho větší problém, než má teďkon. Protože hlavním heslem toho nápadu o tom vyvlastnění bylo, že je nedostatek bytů. A ještě k tomu mám poslední takovou věc, poznámku, a to je skutečnost, že z těch bytů, pokud by byly vyvlastněny a spadly by vlastně zpátky do vlastnictví Berlína, tak by z nich byly sociální byty s dotovaným nájemným, to znamená, že stát by to nájemné do nějaké výše dotoval. Samozřejmě, že by to platili daňoví poplatníci a samozřejmě si nemusíme dvakrát říkat o tom, jaká sorta lidí by měla přednost tyto byty získat. Jak se dívají na to referendum, jestli se to objevilo v německém tisku,
ostatní velká města, například Mnichov, nechtějí jít taky stejnou cestou? Tak v Mnichově jsem nezaznamenal, že by tam chtěl někdo někoho vyvlastňovat. Já si myslím, že v Mnichově je něco takového nemyslitelný. Tohle to je opravdu výstřelek, řekněme, nebo výsada vysloveně Berlína. A i když teda musím uznat, že například v Hamburku, tak tam mají taky podobné vedení, takže tam jsem se s tím tuším setkal už, že s nějakým takovýmhle nápadem přišli. Ale ono to záleží, Vladimíre, vždycky podle toho a na tom, jaký vedení toho města nebo té spolkové země je u moci. Jo? Pokud je tam třeba CDU-CSU, tak tam je to v podstatě naprosto vyloučený něco takového. Ale pokud jsou tam zelení nebo v koalici například právě s SPD, jako tomu je v Berlíně, tak potom jsou dveře takovýmto nápadům prostě otevřeny. Nemáš, nebo nepsalo se, jací, myslím demografický, jenom na velmi krátce, nám zbývá málo času, jací lidé byli pro vyvlastňování? Tak, to je velice zajímavý. Oni v podstatě byli proto... Oni proto byli lidé hlavně, řekněme, z toho radikálnějšího levicového spektra. Zelení. Potom hodně D-linke, levičáci, ano. Protože ty by vyvlastnili úplně všechno a všechny. A když byly ty, řekněme, demonstrace nebo ty protestní akce, protože tady byly velké demonstrace za to, aby se vyvlastňovalo, tak tam samozřejmě bylo právě i hodně, řekněme, těch důchodců a starších lidí. Takže, vážení přátelé, to bylo povídání, první hodina povídání se Zdeňkem Chytrou o volbách v Německu, ale ono tam je další problémy, a to jsou problémy s covidem a jsou to problémy s migrancí. K tomu se dostaneme po přestávce ve 8:45, a vy můžete už teď posílat SMSky s dotazy na Zdeňka Chytru na telefon 731 720 756 a ve 8:45 i přímo do vysílání. Takže my se teďka se Zdeňkem na 4 hodinky odmlčíme, poslechněte si pár písniček a já se Zdeňku budu těšit zase naslyšenou ve 8:45. Já se také moc těším a přeju příjemný poslech. Je po přestávce a já zase volám Zdeňku, slyšíme se? Halo, halo. Tak Zdeněk se nám... Tak, už je halo, tam. Halo, já se omlouvám opět pozdě, ale už jsem tady. Takže tak. Ještě jednou vítej. Děkuju. Zdeňku, než dáme prostor posluchačům, já se podívám, jestli se nám tady něco objevilo z toho... Ne, zatím nemáme žádné dotazy, tak jdeme dál. Mohl bych, Vladimíre, prosím tě, než na to zapomnu, to je strašně důležité. Povídej. Ono teďkon se samozřejmě tady v Německu rozjela strašná propaganda toho Green Dealu, těch zelených nesmyslů. Die Welt dokonce přinesl zprávu, že v příštích měsících se mají vlastně odstavit všechny ty uhelné elektrárny a pozor, mají se zastavit i jaderné elektrárny v Německu. Všechny. A Die Welt dále upozornil na to, že vlastně ty sluneční kolektory a větrníky a vůbec tato obnovitelná energie, že je naprosto nedostačující. No jistě. A už nyní se, protože v roce 2017 GroKo Koalicion uzákonila to snižování těch emisí, což je samozřejmě v tom, řekněme, což je dost drastický podle tohohle zákona.
A pokud k tomu dojde, k tomu uzavření těch elektráren, tak se samozřejmě nestačí do té doby vybudovat a zprovoznit ty plynové elektrárny, které jsou teda ekologičtější a hlavně mnohem nákladnější. Takže tady hrozí v tom případě obrovské problémy s dodávkami elektrického proudu, blackouty a podobně. A teďkon už v rámci těch koaličních jednání se začínají ty politické strany taky diskutovat o tom, co s tímhle s tím zákonem. Pravděpodobně doufejme, že zvítězí názor, že ty minimálně ty jaderné elektrárny, že se tedy nezastaví, že pojedou dál, protože by to bylo v podstatě naprosto, naprosto likvidační. Tak jenom to jsem k tomu chtěl dodat. Ale já k tomu dodám taky ještě něco. Mm-hmm. A tady znova se potvrdilo to, co jsem říkal na začátku té první hodiny, Zdenku, mm-hmm. že u nás se s nějakým zpožděním vždycky začne prosazovat to, co se už stalo v Německu. Mm-hmm. Já jsem četl nedávno, myslím, že včera, že začíná zvonit hrana, to znamená, že začíná se stahovat černá mračna nad vytápěním v kotlích na uhlí a v krbech a krbových kamnech. To znamená, že bude zakázáno vytápět domy uhlím a dřevem. Přičemž ještě před 5 lety se dřevo považovalo za velmi ekologický palivo, protože to je obnovitelný zdroj a navíc, když byly tady ten kůrovcová kalamita, bylo spoustu vytěženého dřeva. Jenomže se situace změnila, to dřevo zmizlo, protože ty dřevařské a lesní závody to prodávaly hodně do zahraničí, mm-hmm. do Spojených států, do Číny, do Kanady dokonce, aby si nemuseli těžit vlastní lesy, tak to tam prodali. Takže dřevo dneska u nás je nedostatkové zboží a konkrétně stavební dřevo, hlatě, prkna, fošny, trámy, zdražilo několikanásobně tak, stejně jako další stavební materiál, že jsem četl, že někteří stavebníci zastavují stavby, protože na to zkrátka mít nebudou. Mm-hmm. Takže to je jenom to, co se tady čeká. Ale tohle tady, promiň Vládě, no, do toho skočím, ale tohle se tady právě stalo už na jaře, nebo když skončil vlastně lockdown, tak začaly média přinášet zprávy o tom, že je právě nedostatek dřeva, přesně to, co ty popisuješ, ceny, že vylítly i ceny právě těch dalších stavebních komodit. A příčinou toho bylo to, že polostátní německá firma, která tady těží dřevo, tak v podstatě to dřevo prodávala, jak jsi říkal, když v průběhu toho lockdownu, tak ho prodávala právě do USA a zejména do Číny, která ho skupovala opravdu ve velkém. Ano, ano. A proto nezbylo na ten, nejenom na německý, ale na evropský trh. A tohle z toho samozřejmě má lavinový účinek. Takže to je jenom pro doplnění. Hm? Tak ono v tom USA to je velmi špatný. Oni tam vůbec mají málo lesů, kromě toho severu. Takže se to projevuje i na nedostatku papíru. Já jsem nedávno zase četl, že tam jsou šílené schánění toaletního papíru a papíru na školní potřeby a tak dále. A hejhle, já jsem dneska, nebo včera přečetl si, že začíná být nedostatek papíru i v České republice. Jo, takže mm-hmm. ono to má, ten globalismus má tyhle neblahé účinky. Ale ano. To je opravdu, a to s tím vytápěním, na podzim, když začal podzim, tak v těch severských státech to začalo něco dřív, tak tam jsem četl také,
že museli Švédové spustit, protože nefoukalo ani nesvítilo sluníčko, museli spustit náhradní dieselovou elektrárnu. Mm-hmm. A to je největší svinstvo, které se může stát. Jo. Ano. Oni ruší jaderné elektrárny, které jsou poměrně bezpečné. A myslím jako k životnímu prostředí. A mají tam ty záložní dieselové elektrárny na naftu. Jo. Takže, tady zase v Německu Die Welt teď minulý týden napsal, že v podstatě, pokud se vypnou tady ty uhelný a hlavně teda ty jaderné elektrárny, tak ta budoucnost toho, řekněme, té obnovitelné energie je dost nejistá i z toho důvodu, že tak jako ve Velké Británii, tak ani v Německu letos v podstatě skoro vůbec nefoukalo, pomineme-li tedy ty tornáda, které ale jsou úplně mimo téma, ano. Nefoukalo. Takže vlastně ta obnovitelná energie z těch větrníků byla naprosto minimální, téměř nulová. Jo? A to samé bylo jak ve Velké Británii, tak v Německu. Takže ta obnovitelná energie, to je v podstatě sázka do loterie. Jak se dívá německá veřejnost na tohleto šílenství, ten Green Deal? No, je zajímavý, určitě si posluchači a i ty pamatujete na to, když tady byly před lety ty obrovské demonstrace po celém Německu, kdy si lidi lepili i na auta takový ty žlutý samolepky s tím sluníčkem, kde bylo napsáno Atom Nein Danke, Atom ne děkuji. A bylo to vlastně, když bouchla Fukushima, tak ta jaderná elektrárna ve Fukušimě, tak se tady rozjela obrovská debata na politické úrovni, kdy tedy začali s tím, že by se měli odstavovat, mělo by se odstavovat to jádro a že je to nebezpečný a škodlivý a kdesi cosi. A tenkrát to mělo opravdu silnou masovou podporu veřejnosti, to odstavování toho jádra a nahrazování tou obnovitelnou energií. Ale dneska, a to je taky zajímavý, už přes polovina Němců chce to jádro nechat zachovat. No jistě. Proč? Protože za prvý se bojejí těch blackoutů a toho, co by se stalo vlastně s energií, když by byly odstaveny tyhle elektrárny. No a za druhý, a to jsme zpátky o tom, o čem jsme se bavili v první části, že by se jim to pěkně prodražilo. Jo, ještě víc než teď, jinak ty ceny energií v Německu jsou nejdražší, tuším, v Evropě. Tady jsou ty ceny úplně šílené za energie. A pokud by došlo k dalšímu zdražování, tak Němci by to prostě neskousli. Takže teď se to veřejné mínění, řekněme, v této otázce obrací. Tak oni už tady hrozí nám, že právě bude se díky tomu nastupujícímu a velmi rychle nastupujícímu Green Dealu, ty si to varoval už před časem, když si o tom hovořil poprvé, že to je velmi rychle se nastupující trend, tohle šílenství, tak už tady jsem četl, že v České republice lze čekat v příštím roce zvednutí cen elektřiny až o 100% a není to konečné zdražení. Takže za chvíli to dopadne tak a dokonce, a včera jsem se o tom bavil s Josefem Skálou, se na vládní úrovni, a potvrdil mi to Tomio Okamura, hovoří o tom, že tady bude muset vzniknout fond dotací na energeticky chudé občany České republiky. To znamená, že budou rodiny, že budou lidé, kteří zkrátka nebudou mít peníze na to platit tak drahou elektrickou energii, přičemž uvádělo se v tom materiálu, že se to týká především rodin nízkopříjmových a důchodců, samoživitelek, zkrátka těch lidí, kteří už dneska vycházejí z příjmy opravdu jen tak.
Ano, mně to přijde, děkuju, že si tohleto zmínil, protože mně to přijde, jako kdyby zase to okopírovali z Německa, protože v Německu mají tento plán taktéž a to ještě s tím dodatkem, že by bylo zakázáno vlastně vypínat přívod energie lidem, kteří by třeba za tu energii nezaplatili. Jo? Takže samozřejmě a ten zbytek je samej tak, jak si ho popsal ty. Takže samozřejmě ty kroky jsou, řekněme, téměř totožní. A ta, co se týče té jaderné energie, tak jedna z hlavních takových příčin toho zavírání, kromě nebezpečenství, je i, že to je velmi nebezpečné, co se týče úložišť toho vypáleného, vypotřebovaného jaderného paliva. Existují firmy, já vím o dvou firmách, jedna firma je pod tím křídlem Rosatomu, druhá firma, si nepamatuju, odkud je, ale psali o tom, tak tyto firmy dokáží a vykupují ty vyhořelé články palivové z jaderných elektráren, protože ty články jsou vyhořelé jenom asi z 5 až 10%, a tyto firmy z nich dokážou vytáhnout až do 90% toho materiálu jaderného. Takže ani tento aspekt, to znamená nebezpečí jaderných úložišť, by tady nehrozil. Takže Zdenku, podle tvýho názoru, co je za tím vším zeleným údělem? Proč to vlastně ta Evropská komise a ty zelení tak prosazují? Není to zničení v podstatě Evropy? Já to řeknu úplně natvrdo, je to naprostá likvidace průmyslu, ekonomiky a vůbec i sociálního života v Evropě. Je to naprostá likvidace. A já jsem naprosto přesvědčený o tom, že řekněme ti vůdčí politici, co sedí v Evropské komisi, co sedí, řekněme, v německé vládě, ve francouzské a podobně, že jsou skorumpovaní a podplacení různýma zájmovýma skupinama, aby tohle to dělali. Protože normálně uvažující člověk by k tomuhle k tomu nikdy nemohl přistoupit. A já bych jenom chtěl tady upozornit na jednu úplně zásadní věc. Evropská unie nebo Evropa jako taková patří k jedním z nejmenších znečišťovatelů vůbec na světě. Největší znečišťovatelé jsou Čína a Indie a i když s nimi Evropská komise, zase s nima teďkon jednali a podávali si tam ruce s čínskou stranou, jak čínská strana už po 150. slíbila, že bude ekologická, kdesi cosi, tak stejně oni si pojedou prostě po svým. Oni jedou tvrdý biznis. No jistě. A my na to jako Evropa a Evropská unie těžce doplatíme a doplatíme na to úplně nejvíc ze všech, řekněme, zemí na světě. Evropa půjde prostě s touhle politikou naprosto ke dnu. Je tady ještě jeden kontinent, o kterém se nehovoří, já jsem o tom taky četl. A to je Afrika, celá Afrika. Afrika je velkým znečišťovatelem evropského, teda světového klimatu. Samozřejmě ne tolik jako Čína, Indie, ale ku podivu i Spojené státy. A Afrika tam totiž nemá naprosto vůbec žádné ekologické normy. To znamená, že u nás musíme procházet konkrétně u jaderných elektráren neskutečnými kontrolami na bezpečnost. U uhelných elektráren jsme museli několikanásobně měnit nové a nové zařízení na odsíření,
a lapání toho CO2, takže jsou dneska v podstatě asi na 5-10% toho, co kouřili dřív, když to v té Africe není vůbec nic. A jinak správně si řekl, že patříme, Evropa se podílí na celosvětovém klimatu pouze 7%. A takové šílenství, kvůli 7%. A tady je ještě jedna zajímavá věc, když jsme u té jaderné energetiky, tak je to tuším týden nebo dva dozadu, Čína představila úplně nové, řekněme úplně novou jadernou energetiku, nebo jaderný reaktor tuším, že to, abych nekecal, myslím, že na nějaký kobaltový bázi. A je to úplný technologický high-tech, jak se říká. Takže Čína jde v podstatě technologicky velice, velice dopředu, kdežto my tady v Evropě, v Evropské unii, nejenom, že stagnujeme, ale my jdeme dozadu. Ano, my se vracíme přes 200 let zpátky. Ano, a to je velice nebezpečný. To je velice nebezpečný. A jenom k tomu dodám, já to opět připomenu. Je to tuším 3 nebo 4 roky dozadu, kdy zástupci velkých koncernů německých, jako je AEG, Siemens, myslím, že tam bylo i BMW a další, tak velice ostře mediálně kritizovali Angelu Merklovou a tuším, že jí tenkrát snad napsali společný dopis, který zveřejnili, kde jí vyčítali, že její vláda vlastně za celých těch, já nevím tenkrát, jestli to bylo 13-14 let, tak celá ta její vláda, že v podstatě inovacím a výzkumu házela jenom klacky pod nohy a že oni v podstatě neměli vůbec možnost jako inovovat, takže v podstatě se, řekněme, ten výzkum a vlastně ty kroky dopředu úplně zastavili. A Čína přeběhla. Máme tady telefon, takovému telefon, pak se k tomu když tak vrátím ještě. Dobrý večer, určitě. Teď můžeme hovořit. Dobrý večer, panové, zdravím, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím duo Snu na svém rádiu. Chtěl jsem se zeptat pár správných chlapů a fundovaného odborníka na Německo Zdeňka Chytry, protože dneska 20 minut se neposlouchali a pak to furt rušilo, tak budu mít víkend aspoň na ten, budu mít co dělat. Chtěl jsem se ho zeptat, jestli těch 250 tisíc bytů, jestli to o tom nehovoří, to nevím, poslouchali 20 minut a jestli to je, jaký byl právě účel toho vyvlastnění, jestli to bude byty pro ty novo Evropany nebo jak tak dále. A jinak určitě byste byli skvělí a budu se těšit a jste fakt perfektní a mám vás rád a dobrou noc a budu poslouchat zítra. Mějte se, naschledanou. Naschle. Naschle. Tak, komu tak jsou určeny ty byty? Ano, já to jenom zopakuju, já jsem to vlastně řekl taky v první části. Ty byty, pokud by byly vyvlastněny, tak by se staly majetkem Berlína, jako spolkový země nebo státu a ty byty by byly určeny jako dotované sociální byty. To znamená, že by byly určeny pro sociálně slabší lidi s dotovaným nájemným, který by dotoval stát, tedy daňoví poplatníci, a samozřejmě, že by byl určen pro ty velkopočetné přistěhovalecké rodiny. U nás se té další skupině říká nepřizpůsobivých, těch se tady za poslední roky vyrojilo taky nespočet a pořád přicházejí další. Potom by to byly, řekněme, takový ty notoričtí Hartz-IV-Empfänger, to jsou lidi, kteří jsou už dlouhodobě roky na sociální podpoře a možná, že by se nějaký takovej byt dal i třeba důchodcům, kteří mají nízký důchody, protože v Čechách kraluje taková pověst, že německý důchody, že jsou vysoký a podobně. Ona už to taky není úplně tak pravda, minimálně Berlín se k tomuhle tomu vůbec nedá zařadit, protože tady jsou důchody třeba 600-700 euro, což je naprosto minimální a nestačí to leckdy právě ani na ten nájem. Důchodci potom chodí
tady po Berlíně a vybírají z popelnic zálohované lahve, aby vůbec měli na ten měsíc z čeho žít. Takže na tyhle ty účely by ty byty byly, měly být určeny, aspoň podle oficiálních zpráv. Tak vrátíme se k té energetické situaci. Tady se ještě Zdeňku zapomíná na jeden velmi důležitý aspekt. Při těch předpokládaných, a ty vědci, a nebo vědci, ale i sociologové a ti energetici to předpovídají, že to přijde, pokud se zrušejí jaderné elektrárny a ostatní veškeré vytápění na fosilní paliva, včetně nafty, tak tady hrozí ty blackouty často. A s tím, jakmile přijde blackout, pokud bude blackout trvat déle jak 24 hodin, bezpečnostní experti varují, že okamžitě dojde k nárůstu násilí. Tmavé ulice, elektronicky nechráněné obchody, stane se přesně to, co jsme viděli v Minneapolis, když tam začalo řádit BLM, přesně to, co jsme viděli v New Orleans při Katrina, při tom hurikánu, to ohromné rabování. A toto by se dělo při každém blackoutu, který by trval víc jak den, to znamená přes noc. Jestli pak se s tím někdo v té vládě zabývá, německé, asi těžko. Tady u nás o tom neslyšel jsem ani slovo, že by se o tom někdo zabýval s tímto. Ne. Tady totiž to nikdo nevěří moc tomu, že by se to mohlo vůbec stát. Jo? Oni jsou tak přesvědčeni o tom, že to mají všechno pod kontrolou, že tohleto si, teď myslím tedy politický špičky, že tohleto si vůbec snad ani nedokážou představit a proto o tom zřejmě ani nemluví. Ale to, co ty říkáš, nebo to, co ty komentuješ teďkon, tak je samozřejmě logický důsledek a je naprosto jasný, že by k tomu tady došlo. A já si to dokážu velice živě představit právě tady v Německu, ve velkých městech a zejména potom tady v Berlíně, protože to by se Berlín proměnil přímo ve válečnou zónu. A nejenom Berlín, to by se stalo i u nás tohleto. Jo, takže mám tady dotaz SMS-kou. Dobrý večer, pane Kapale i pane Chytro. Díky za zajímavou analýzu voleb v Německu. Mám dotaz, zda je známo, zda volili imigranti a jak tito ovlivnili výsledky. Prosím o srovnání v základních rysech sociální, to je další otázka, prosím o srovnání v základních rysech sociální demokracii v Německu a u nás. U nás po 30 letech se pohybují podle průzkumu na hranici kolem 5%. Díky za odpověď, píše paní Marie. Tak já začnu tím srovnáním. Já zas až takovej rozdíl mezi těma stranama nějaký markantní moc nevidím. Co tady hraje spíš větší roli, je rozdíl mezi mentalitou těch národů. Jo, mezi tím, co Česká republika a její občané měli té politiky sociálních demokratů už, řekněme, plný zuby, tak tady v Německu naopak se těší, řekněme, tahle ta politika oblibě. Jo, oni podle toho ty volby taky dopadly. Takže já bych tady nehledal moc rozdíl mezi těma, i když tam určitě jsou. Ale velký, já se k tomu vrátím potom ještě. Jo, ale já si spíš myslím, že to je právě v té mentalitě těch lidí. No. A ještě prosím tě, tam byla první část toho dotazu, jestli bys mi mohl připomenout. Tak to se, jak ty migranti jestli volili a jak ovlivnili výsledky voleb. Jo, takže co se týče tohle z toho rozložení podle, řekněme, jestli přistěhovalci nebo domácí a podobně, tak to nebylo nikde zveřejněné. Tady v podstatě má nárok volit ten, kdo má
řekněme německý pas nebo německou občanku do toho Bundestagu. Přistěhovalci potom mají možnost volit bez německého občanství, jako já například, do těch zastupitelstev, ale co je zajímavý, tak tenhle ten rok, představte si, že tady mohli volit i mentálně postižení lidé, za které volili jejich, řekněme, ošetřovatele. I ti tvořili, řekněme, na ten počet, kolik jich je, docela významnou skupinu lidí, která se těch voleb účastnila. To znamená, že ti ošetřovatelé fakticky volili dvakrát. Ano, ano. Jinak, Zdenku, rozdíl mezi německou sociální demokracií a českou sociální demokracií vidím jeden, a ten zásadní. Zatímco ta německá sociální demokracie se řídí tím, kvůli čemu sociální demokracie v předminulém století vznikla, to znamená starost o ty lidi, kteří jsou na tom nejhůře, myslím, po finanční stránce a materiální stránce, tak sociální demokracie, konkrétně SPD, na to nezapomíná. Já jsem četl nějaké prohlášení SPD, a oni tam právě říkali, že někdo se musí starat o ty nízkopříjmové skupiny obyvatel, a to je právě role SPD. Zatímco v České republice se česká sociální demokracie od svých kořenů naprosto obrátila a v podstatě se zaměřila na tu část voličstva, a ten volební elektorát, který tradičně 30 let nebo 25 let ovlivňuje volby ODS. Jo, to znamená na tu podnikatelskou střední třídu, na mladé lidi a tak dále. Tím pádem se zpronevěřili tomu, čím je se 3,5 nebo 4,5% vytáhl tehdejší předseda sociální demokracie Miloš Zeman až na vítězství ve volbách, protože prohlásil a sociální demokracie tehdy tak konala, že sociální demokracie tady je pro spodních 10 milionů lidí. To dneska už neplatí. A právě proto, že jsou protilidoví, že veškerý představitelé, kteří po Zemanovi přišli, ať už to byl naprosto neschopný Špidla, všeho schopný Gross, potom řekl bych, že je poslední, který jakž takž dodržoval tu teorii a taky vyhrál volby, to byl Paroubek, který když nesestavil vládu, i když tehdy byl volební pad 100-100, tak jako já ho neměl rád, ale jako chlap odstoupil, což nedělá žádný jiný předseda skoro, ale od doby, kdy nastoupil Sobotka a teďka Hamáček, tak se nepokrytě, ale nepokrytě řadí do eurohujerský, probruselský, proamerický a tyhle ty protinárodní a protilidový fronty. Není tady rozdílu mezi názory sociální demokracie a pirátů na mnoho otázek. Ty pokuty Hamáčka na prázdné byty. To též chtěl dělat Satan Hřib přes elektroměry volných bytů. Takže to je ten rozdíl, který vidím já mezi německou a českou sociální demokracií. A já jenom, kdybych byl věřící a uměl se modlit, ani jedno nejsem a neumím se modlit, ale kdybych to uměl, tak bych se modlil za to, aby se příští týden do sněmovny už ČSSD nedostala, protože to je jedna z nejhorších protilidových stran současnosti. Tak, já ti děkuju, protože si to popsal úplně perfektně a ono to vlastně koresponduje i s tím, proč to SPD, jak jsem říkal v té první části, tady v Německu ty volby vyhrálo, protože oni používali právě tyhle ty hesla
například zastropení toho, té minimální mzdy na 12 euro za hodinu a podobně. Jo, takže ano, máš v tom pravdu, oni díky tomuhle tomu právě ty volby vyhráli. Jinak ale pokud si zmiňoval tu skutečnost, že ta česká ČSSD je prounijní, eurohujerská a podobně, tak to je ta německá samozřejmě taky. No, samozřejmě, protože ty socialisti té Evropské unii vládnou. Ano, ano. Takže tady v podstatě máme něco podobného, jako byla komunistická internacionála, tak teďka tady máme nikým nevyhlášenou socialistickou internacionálu. Od Evropské komise počínaje přes ty jednotlivé sociální demokracie ve státech Evropské unie konče. Ano, je to přesně je to tak. Zdeňku, jdeme na další otázku. Mm-hmm. Jestli nemáš teda ještě něco k tomu? Ne. Dobrý večer. Dobrý večer. Od poloviny příštího roku zřejmě bude v Británii zákon vynucený provozovateli přenosové soustavy, tedy energetické, na omezení pádu sítě, kdy vyřadí nabíjecí stanice od 8 do 11 a od 6 do 22 hodin. Energetici zjevně vidí naprostou nepřipravenost na elektromobilitu. Už déle se proslýchá příprava podobných restrikcí v Německu. Má pan Chytra k tomu nějaké informace? Je patrné, jak stupidní a protichůdné procesy vedení Evropské unie tvoří a vynucuje. Díky za odpověď, píše Jirka z Pardubic. Tak já děkuji Jirkovi z Pardubic. Něco podobného tady skutečně před pár týdny, tuším v médiích, taktéž zaznělo, protože ta energetika prostě nepokryje tu dodávku. Já jsem o tom tuším měl i jeden článek. Tady je takovej plán, že se pro tyhle ty elektroauta na domy přidělají takové budky nabíjecí a právě ty by měly být regulovány. Myslím, že tam bylo popsáno časově, kdy, od kdy do kdy si je tam člověk může nabíjet, aby právě nedošlo k těm výpadkům těch sítí. Takže ten plán je, myslím, téměř totožnej s tím britským. Já bych k tomu dodal jednu věc, dvě věci v podstatě, Zinku. Mm-hmm. Za prvé jsem viděl video, kdy v létě, když byla velká migrace, abych tak řekl, lidí ze západní Evropy na jih k moři, tak hodně lidí tam už má ty elektromobily, tak ty stanice nabíjecí naprosto nedostačovaly, takže se tam přidávali, a teď poslouchejte všichni, vážení přátelé, pozorně, k těm několika, tam jsem viděl, že tam jsou asi 4 ty nabíjecí stojany na ty elektroauta, a přidali se tam ještě 4 diesel elektrické agregáty na naftu, teda když je to diesel, které se zapojily, bručely, kouřily a vyráběli elektriku, kterou se nabíjeli elektroauta. Takže paradox jak hrom. A to jsem viděl to video nebo fotku někde. A další věc. Já osobně, Zdenku, jsem přesvědčen o tom, a protože čtu pravidelně motoristické rubriky na internetu, že Evropská unie jde na to vychytralé. Ona neustále vymýšlí další a další povinné prvky do aut, které například budou odmítat se rozjet, zatím tedy, když jsou spalovací motory nastartovat, když člověk musí dýchnout na tu palubní desku, na takový otvor a bude mít v sobě alkohol, to tam bude povinné. Jo, to jsem včera zaznamenal taky. A další a další, tam třeba budou v podstatě i sledovaná auta, kde pojede jeden člověk a budou omezovat tyto jízdy. Zkrátka a dobře, oni dají takové předpisy, co se do těch elektroaut bude muset nacpat, že cena těch elektroaut dosáhne, podle mého, to je teďka moje spekulace, teďka už třeba taková Tesla stojí 1,5 až 3 miliony korun podle
nějakých norem a vybavení a tak dále. Takže většina těch elektroaut bude pro 99% populace v Evropě finančně nedostupná. Dokonce tam psali o tom, že se tady zruší rozšířený automobilismus a doporučovalo se lidem, aby místo toho kupovali elektrická kola a elektrické koloběžky, aby se mohli dopravit do práce. Ano. Takže v té elektromobilitě vůbec se nejedná o to, že na to ta síť není připravená, ani nikdy nebude muset být připravená, protože zkrátka těch elektroaut bude mít jenom nejvyšší společenská vrstva lidí, pár fabrik a to je všechno. Ale přitom nákladňáky budou jezdit pořád na naftu, protože ty, a to jsem taky čet, ty baterie by byly tak těžké, že by se tam už nedalo nic naložit. Já k tomu jenom dodám, ano, že nyní tady v Německu jsou ceny té elektřiny pro ty elektromobily dotované. To znamená, že ten provoz je nyní relativně levný. Jenomže samozřejmě už jsem se dočetl taky v médiích, že ty dotace mají v podstatě brzy skončit a jakmile stát přestane tu elektřinu do těch automobilů dotovat, tak ty ceny se vyšplhají do takových výšin, že to bude v podstatě ještě mnohem dražší, než když člověk dneska jezdí na ten benzín nebo na tu naftu. Takže ono i ten provoz těch elektromobilů bude tedy nejenom, že bude samozřejmě z toho hlediska tedy té dostupnosti a podobně, ale i právě z hlediska té ceny bude dost náročnej. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Vůbec jste nehovořili o tom, že nejenom v Německu, ale všude po západní Evropě se konají mohutné manifestace proti zavádění covidového šílenství. Mohl by pan Chytra říci, jak to vypadá v Německu? Bouří se lidé proti tomu to covidovému šílenství a nebo už Němci jako obvykle rezignovali? Ptá se posluchačka Zuzana ze středních Čech. Tak v Německu je situace taková, že většina vedení měst, aspoň těch velkých, demonstrace jako takový zakázala úplně. A za další tuším, že tady mají úplný zákaz právě ty demonstrace, které pořádá tato uskupení Querdenker, ty postranní myslitelé, tedy jak si říkají, a to jsou takový nejvýraznější odpůrci vůbec této celé koronavirové politiky. Takže tady se ty demonstrace v Berlíně vůbec, a nebo když tak jenom menší, ale že by tady bylo něco jako masovýho, tak to jsem nezaznamenal. Co jsem zaznamenal, tak jsem dneska dostal jedno takové zajímavé video, to bylo ze Švýcarska, kde Švýcaři udělali demonstraci na hlavním nádraží. Já nevím, jestli to bylo v Curychu, ale psalo se tam jenom velké město ve Švýcarsku. Úplně tam vlastně zablokovali ten provoz. Jo? Takže oni ty protesty jsou po Evropě, oni jsou dost velký, akorát se o nich moc nemluví a nepíše. A ještě k tomu dodám jednu věc. YouTube zrušil, myslím, že převčírem nebo předevčírem, nebo smazal úplně všechny kanály německé pobočky televize RT, Russia Today, protože údajně šíří ty fejky týkající se pandemie a podobně. Jo? Ale přitom to byla hlavně a zejména RT Deutsch, která přinášela vlastně tady z Německa
hodně ty záznamy z těch demonstrací, které se tu udály, plus teda další zprávy. Takže to jenom tak okrajově, že jsem si na to teď vzpomněl. Jinak já mám napojení, jsme získali napojení přímo do Švýcarska a budu pravidelně hovořit v pořadu na dopisy posluchačů o dění ve Švýcarsku. A ono to v tom Švýcarsku není tak ideální, jak my jsme si tady mysleli a myslíme. Ono to tam stojí stejně tak zadrek, jako všude jinde v Evropě. Ano. A já o tom budu hovořit na dopisy posluchačů s interakcí. Bohužel příští pondělí tento pořad výjimečně nebude, protože v 8 hodin tady bude Tomio Okamura a poslankyně Lucka Šafránková a Tomio tady bude naposledy před volbami. Tak a já nemám, mám další povinnosti, takže ten pořad zkrátka od 17 hodin nebude moc. Ale pak budu pravidelně informovat o tom, co se děje ve Švýcarsku. A když ty materiály dostávám už teď, tak se úplně divím, že někdo si udělal zřejmě z neznalosti název politického hnutí Švýcarská demokracie. Protože tam to je jenom pozlátko. Ani ve Švýcarsku, vážení, už ta demokracie není. Ale podrobnosti říkám od pondělka za týden. Takže Zdenku, poslední dotaz. Mm-hmm. Dobrý den, pane Chytro. Jak se teď vyvíjí situace s přílivem migrantů do těch čtvrtí, o kterých se už v minulosti hovořil, že už jsou zcela ovládnuté těmito gengy? Zlepšuje se situace v Německu nebo zhoršuje? Mám na mysli to Neukölln, o kterém jste hovořil. Ptá se posluchač Martin z Moravy. Tak samozřejmě těch migrantů tady přibývá. Já jsem o tom mluvil, nebo jsem to nakousnul i v souvislosti, když jsme se bavili s tím vyvlastňováním těch bytů. A ta situace v podstatě se tady nikterak moc nezlepšila, spíše se zhoršuje. Ty poslední statistiky to také ukazují. A do budoucna se tedy zlepšení určitě očekávat nedá, spíše zhoršení, protože prostě se sem do Berlína přijímají další a další migranti a oni se samozřejmě většinou stahují do, řekněme, takových lokalit, jako je Neukölln, protože se tam prostě cítí být jako doma. Takže to je moje odpověď. Ještě to tam do té čtvrti Neukölln nebojí chodit místní obyvatelé? Tak ono už těch místních obyvatel v takových těch hlavních oblastech toho Neuköllnu, ono už jich tam moc není. Já bych řekl, že tam nejsou skoro vůbec žádní. A taky, co by tam dělali. Jo? Jasný. Takže to je jedna taková věc. Ale víte, čeho jsem si všiml? Já jsem tam byl shodou okolností, je to tak 3 neděle dozadu. A víte, co oni tam mají na výlohách třeba nalepený? Oni tam mají nalepenou papír, na kterým mají natisknutou pistoli. V takovém červeném kruhu s překřížením. A pod tím mají napsáno, že buďte ohleduplní, nepoužívejte na Silvestra střelné zbraně. Ty brďo. Jo, takže no, protože já jsem kdysi zveřejňoval ty videa, kde oni prostě tam normálně v Neuköllnu na Silvestra střílí a běhají s těma, s tím, jo. Takže oni to mají jako za zábavu. Takže jsem si na to jenom takhle vzpomněl. Zatímco Evropa všude a všem svým kmenovým lidem by nejraději úplně zakázala zbraně, držení zbraní, a v Německu to je obzvlášť přísné, stejně jako ve Velké Británii, tak tihleti na ně nic neplatí. Ne, vůbec. To jsme to v té Evropě dopracovali, Zinku, viď? No, ještě se možná budeme divit. Ještě se možná budeme divit. Vážení přátelé,
To bylo dnešní povídání se Zdeňkem Chytrou při společném pořadu Studia Beta a Studia Berlín. Zdeňku, děkuji, že jsme si tady tak spolu hezky popovídali a zase někdy si to zopakujeme. Určitě moc rád, děkuji, protože tohle téma bylo velice důležitý, zajímavý a myslím, že jsme posluchače potěšili. Takže já ti také moc krát děkuji a přeju tobě i posluchačům pěkný dobrý večer. Tak vážení přátelé, ode mě ze Studia Beta je to také už všechno a pustíme si na závěr nějakou pěknou písničku. No a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. My zítra se neuslyšíme, ale vy všichni, kteří bydlíte poblíž Kladna, tak zítra 2. října je od 12 hodin se prodávají domácí české promácí, jakoby, myslím české, ne domácí, ale české produkty potravinářské a od 14 hodin bude Tomio Okamura a další představitelé SPD nakladně v oblasti za Kauflandem, kde se říká na Václaváku. Takže vy všichni, kteří si tam chcete přijet nakoupit a poslechnout si a pozdravit se se známými představiteli, tak neváhejte. My tam ze Svobodného rádia tady budeme. Takže to je ode mě taky všechno. A teď si dáme tu písničku a takže doufám, že se tam uvidíme s některými našimi posluchači a nemusí chodit až na severní pól, ale jenom do Kladna. No a já tady dám písničku právě Ivety Simonovi a Milana Chladila až na severní pól. Ode mě to je všechno, přeju dobrou noc.